Můžete vyslat agenta, slečno Jamesová? Takže, Sammy, víš, co máš dělat. Jdeme na to. Mise začíná. Máme tu vniknutí! Mluvící opice? Ne, jsem šimpanz. Co to bylo za divnou věc? Opičí agent zasahuje. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Peďa tomu velí. Dobré ráno, Bořku. Dneska doděláme tu rozestavěnou garáž, viď? Máš pravdu, Béďo. A pan starosta z ní bude mít velkou radost. Jsou tam automatické dveře. Perfektní místo pro služební auto. Už jen zbývá položit střechu, Luďo. Ta střecha bude muset počkat do zítřka, Bořku. Ale já jsem slíbil, že to bude dnes hotové a já... Týno? Jo, vypadáš nádherně. Moc hezky. Ale... Nemyslíš, že se na staveništi trochu zamažeš? Ale Bořku, byli jsme přece pozváni na radnici na oběd. No jo, ovšem. Jenže to pozvání jsme dostali už hrozně dávno. Určitě na nás zapomněli. Bořku. A budu si muset vzít oblek, a to já naprosto nesnáším. A pan starosta chce, aby byla garáž hotová včas. Určitě bude hotová včas. Béďo? Ano, Týno? Mohl by ses postarat o tu práci na garáži? Myslíš, že bych tomu měl velet? Ano, správně. Opravdu? Čekal jsem... To je tajemství, Béďo. Bořek o tom neví. Bořku, můžu se postarat o tu práci místo tebe? Chceš snad říct, že ty tady budeš velet? Ano, chci říct, že jsi výborný učitel a naučil jsi mě všechno, co potřebuju. Dokážu to udělat? Jasně, dokážu! Tak už běž a vezmi si ten oblek. Ale já... Takže Maxi, Luďo, musíme se dát do práce. Takže Maxi, Luďo, musíte se dát do práce. Děkuju ti, Julčo. Výborně, jsme na místě. Maxi, chci, aby se vzal ty střešní díly a podal je Luďovi. Luďo, ty je zvedneš nahoru a... A co budeš dělat ty, Béďo? Já tomu velím. Aha, ano, jasně, ty tomu velíš. Tak je to správně, Maxi. Hezky pomaličko, teď opatrně. Pěkně v klidu, Luďo. Ty nám nepůjdeš pomoct? Já pomáhám. Všem tady velím! Všem tady velím! Zajdu se na ně podívat, jak jim to jde. Na to je spousta času po obědě, Bořku. Ale co když... Neboj se, Bořku. Ale může se stát? Béďa si s tím jistě poradí. Ale... Bořku, ještě by si umazal oblek a zmeškali bychom první chod. No, tak dobře. A já ti teď pěkně uvážu kravatu. Díky, Týno. Je mi ne? Do toho, Luďo! Je to dobré, výborně! A ty, Maxi, přivez sem poslední střešní díl. Neudržím to! Opatrně, Maxi, dávej pozor! Jen si dělám legraci, nechtěl jsem to pustit. Maxi, máme tady spoustu práce. Přestaň dělat hlouposti. Přestaň dělat hlouposti. Tak koukni, Maxi, já opravdu... Pane moudrý, zdravím vás. Nazdar, Béďo. Je tu někde Bořek?
Já jsem přišel zkontrolovat tu garáž. Bořek tady není, pane Moudrý. Dnes tomu velím já. Dnes tomu velím já? Ano, Bořek s Týnou musel jít na nějaký důležitý oběd. A tak mě požádali, abych tu dohlížel. Dobře, Béďo. Raději tedy začnu s prohlídkou. Dobrá, tak se na to podíváme. Stěny 1, 2, 3, 4. V pořádku. Střecha 1. V pořádku. Dostatečná výška i šířka pro vjezd starostova dopravního prostředku. V pořádku. Dobře, Béďo. Všechno je tak, jak má být. Výborně. Děkuju vám, pane Moudrý. Moment, skoro jsem zapomněl. Něco se děje, pane Moudrý? Ano, Béďo, ještě jsem nevyzkoušel automatické dveře. Ano, jistě. Vezměte si tohle, pane Moudrý, to je ovladač. Ne, bohužel, nejde to. No, možná, že něco chybí, nebo no, možná... No tak žádné strachy, Béďo. Nejspíš tomu nic není. Já se na to podívám, ale raději si nejdřív sundám sako. A moje vzácné hodinky. Nechci, aby se jim něco stalo. Daroval mi je totiž sám pan starosta, víš? Dokáže to spravit pan Moudrý? Ne, ne, Béďo, stůj! Ach ne, co to bylo za zvuk? Už je pozdě, Béďo. Moc pozdě. Nakonec to nebylo tak špatné. Byl to báječný oběd. A dostal jsem speciální hodinky jako poděkování za všechnu práci, co jsem pro město udělal. Týno, ty jsi o tom věděla. Ano, ale mělo to být překvapení. No, to opravdu bylo. Pojďme je ukázat našim mašinkám. Oho, budou na tebe moc pyšné, Božku. Pro pána je mináčku. Promiňte, pane Moudrý, já jsem nevěděl. To je v pořádku, Béďo, to se prostě někdy stane, víš? Koukněte, tohle jsem dostal. Dal mi to pan starosta a... To ne. Co to máte s hodinkami, pane Moudrý? Víš, Božku, to je všechno moje vina. Já se tak trochu nedíval, kam to jedu a... Ale no tak, Béďo, byla to nešťastná náhoda. Udělal jsem chybu, že jsem je položil na zem. Já mám nápad. Podívejte, pane Moudrý, tyhle hodinky jsou pro mě moc křehké, než abych je mohl nosit na staveniště. Takže budu velice poctěn, když je přijmete jako náhradu za ty vaše rozbité. Děkuji vám, Božku. Je to od vás velice milé. Moc si toho cením. Takže, raději už půjdu. Ještě něco málem bych zapomněl. Ty dveře nefungují, Božku. Mějte se. Dveře? Jaké dveře? Automatické dveře. Pan Moudrý je chtěl opravit a právě v tom okamžiku jsem mu přijel ty hodinky. Jenom se uklidni, Béďo. To je jasné, že nefungují. Vždyť v tom ovladači nejsou baterie. Baterie? No jasně. Perfektní. Pan starosta bude opravdu spokojený. To je náš Bořek, všechno dá do pořádku. Hurá! Ať je Bořek! Jo, to je náš Bořek. Co pak se děje, Béďo? Všechny jsem zklamal, Týno. Strašně jsem se naparoval. Rozmačkal jsem panu Moudrému hodinky. Bořek se mnou není určitě spokojený. Samozřejmě, že je, Béďo. Byla to nešťastná náhoda. Jestli za to někdo může, tak jsem to já. Neměla jsem tě žádat, Dobré abys... ráno! Zdravím, pane Moudrý. Já také zdravím, Božku. Koukněte, jsem si jistý, že ty hodinky, co vám dal pan starosta, pro vás znamenaly to samé, co pro mě. Takže jsem s ním promluvil o té... nešťastné náhodě a jak jste mi dal své hodinky. A on měl z té garáže velkou radost a tohle vám mám předat. Pane Moudrý. Děkuju vám. Béďo, myslím, že patří vlastně tobě. To ty si dohlížel na to, aby byla garáž hotová včas. Jú,
To je od tebe opravdu moc hezké, Božku. Ale seš si jistý? Choval jsem se tak povýšeně... Ale Béďo, nebyl jsi tak špatný, byla to docela zábava. Jo. Přesto si ty hodinky nech, Božku. Já si je nemám na co připevnit. Starý ať dobrý Béďa! Ať žije! Béďa, hurá! Už se nikdy nebudu chovat povýšeně. Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otmar Francouzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.